No tak tady máme jiného pana kolegu, tak prosím vás, nejdřív poprosím tedy o medailonek. Moje jméno je Václav a dnes tu jsem jako projektant Ropidu pro Prahu 5. Dobrý den, mé jméno je Honza. Ahoj, já jsem Raf. Jmenuji se Adam Scheiner a již čtvrtým rokem jsem náměstkem primátora pro dopravu za Prahu Tobě. Mé jméno je Mudr Zdeněk Hřib a už čtvrtým rokem jsem pražským primátem. Dobrý den, mé jméno je Honza, bydlím v pražských Řepích a mým životním cílem je zbavit se posměchu svých přátel a ukázat všem, že Řepy mají své vlastní nádraží a název Praha Zličín je pouhý historický omyl. Tam něco chybí, tam bylo logo systému. To bohužel... Logo systému není, no. Každopádně to nevadíte. Já bych vám chtěl dneska představit projekt metrolejbusů. Tady pod tím bylo tedy logo, což byla první velká výhoda tohoto projektu, že už vlastně svoje logo má a je to zadarmo. Vlastně peníze budou takovým leitmotivem té mojí prezentace, protože uvidíte, že se jedná o skvělý projekt, který bude navíc výdělečný a všem pomůže. Pojďme tedy dál, já doufám, že už to bude obsahově trošku lepší než ten úvodní slide. Tak, jak to vlastně bude fungovat celý tento projekt? No tak na tratích, kde dneska jezdí metro, čili v podzemí, tak tam budou jezdit trolejbusy. Úplně velmi jednoduše. Jak to bude fungovat s napájením? No tak my nechceme zavádět žádné nové vedení. Zkrátka využijeme ten kabel, co už tam dneska je, a do něj zkrátka pustíme elektřinu, kterou následně budou brát ty trolejbusy. Nové trolejbusy, tak na ně využijeme ty dnešní letištní autobusy, které mají dveře na obou stranách, díky čemuž nebudeme muset nakupovat žádná nová vozidla, využijeme pouze ta, která pořídíme velmi zalevno z letišť, kde dneska nejsou potřeba. A jedinou úpravou bude, že do těchto trolejbusů nainstalujeme elektromotor a právě jim přidáme ty všechny potřebné komponenty pro to, aby byly schopné čerpat tu elektřinu z toho drátu. A co se řazení souprav týče, tak budou vždycky jezdit tyto trolejbusy dva, budou zapřažené za sebe, aby měly kabiny na obou koncích té soupravy a díky tomu nebude žádný problém s jejich otáčením na konečných zastávkách. Očekáváme podle předběžných videů, které jsme si jak vyčíslili, že to bude zdarma a možná to bude i výdělečné dokonce. Záleží, jak dobře se nám to podaří vyhandlovat s těmi majiteli těch letištních autobusů. Protože veškeré finance, které budou potřeba na jejich úpravy, tak získáme pomocí prodeje stávajících souprav metra. Ty soupravy prodáme například do měst za účelem jejich rozvoje. Napadá mě třeba Brno, budou si to moci strčit do nějakého svého muzea, aby měli památku na to, na čeho nikdy sami nedosáhnou. Tady se můžeme podívat na stávající linkové vedení metra. A když ještě jednou klikneme, tak získáme, ono je to špatně vidět, ale získáme nové schéma linkového vedení, jak budou jezdit ty jednotlivé linky metrolejbusů. Já bych rád upozornil na jednu drobnou úpravu, která není moc dobře vidět. Ze stávající stanice metra Zličín... něco, pane primátore. Depo Zličín přes koleje, které jsou součástí depa Zličín, ale tu samotnou stanici neplánujeme využívat. Ne, do stanice Praha. A to je kde? Stanice Praha Řepy. Takže myslíte nádraží Zličín? Ne, nemyslím nádraží Zličín. Aha. Tak myslím, myslím nádraží v Řepy, které se... Je to historický omyl. Vám ho pak ukážete někde to nádraží. Velice rád, velice rád. Ne, na druhou stranu přejmenování stanice je jeden z našich volebních programů, takže jako souhlasím v principu. Především Zdeňku úspěchů, to je jeden z našich úspěchů. Já děkuji, že jsem získal podporu napříč politickým spektrem hlavního města Prahy. Tak. Takže když se podíváme na ty samotné linky, tak máme linku A, která bude právě vyjíždět shodou okolností ze železniční stanice Praha. Potom povede po trase linky B až do stanice metra Florence a ze stanice Florence bude pokračovat spojovacím tunelem na dnešní linku C. Dostane se touto cestou na IP Pavlova.
Zde bude následovat první úvrať ze stanice IP Pavlova spojovacími tunely do stanice Náměstí Míru, a kde bude další úvrať a odtamtud se dostaneme do nemocnice Motol. Druhá linka bude shodou okolností také začínat a povede také na Florence, tam spojovací šachtou na C, na IP Pavlova a dál na Háje. Potom máme linku C, která tedy bude také začínat v ta pojede rovněž na Florence a z Florence spojovací tunelem na IP Pavlova, kde bude úvrať a bude soupravy dále pokračovat na Náměstí Míru a do depa Hostivař. Potom máme linku G, která bude jezdit po trase dnešní linky B s tím jediným rozdílem, že bude prodloužena do těch které opravdu jsou dneska značně poddimenzované, takže je tam potřeba tu dopravu posílit. Takže to tak stručně k linkovému vedení, můžeme se dostat dál, kde si povíme o dalších provozních parametrech. Jelikož provoz vlaku je velmi drahý a trolejbusy jsou daleko levnější, tak budeme moct zkrátit velmi výrazně intervaly mezi jednotlivými spoji, a to na pouhou 1 minutu. Takže je konec tomu čekání, které je dneska velmi otravné. Ještě speciálně bych upozornil na to, že v úseku až Florence bude interval 12 sekund díky těm linkám, které plánujeme, což znamená, že vlastně nebudete muset čekat vůbec, ale jako vůbec. Takže velký potenciál opět jako pro developery obzvlášť, já bych upozornil pány politiky, aby se přestali bavit mezi sebou a dávali pozor na to, kde za draho prodávat pozemky. Trvalé zavedení těch změn na základě všech regulí by bylo velmi zdlouhavé, takže my tohleto plánujeme jako jednu výluku. Vlastně dlouhodobou výluku, kdy pozastavíme provoz veškerého metra, a místo toho tam budou jezdit i metrolibusy. Je to tak daleko jednodušší, jak jistě víte, když je výluka povoleno prakticky všechno. To znamená, nevidíme tam žádný problém a bude to tedy výluka trvalého charakteru. To zatím je jako nový pojem, úplně to asi neznáte, ale já věřím, že spolu s tím, jak bude těchto skvělých projektů přibývat, tak tento pojem uslyšíte stále častěji. Tak jsme vytipovali několik vyloženě spolehlivých dopravců, který jistě dokážou dopravní podnik zastoupit nejlépe, jak to půjde. A to jsou například společnosti About Me, Abbas, Libuše Mikší, Baroneto, OAD Kolín a další. Krátce okomentuju ten poslední obrázek. To je pilotní testování, které probíhalo nedávno. Můžete vidět, že ten provoz byl bez problému, ty metrolibusy se v pohodě drží na těch kolejích. Nasadili se tam tyto historické vozy pro případ, čistě teoretický případ, že by tam došlo k nějakému karambolu, ale to se naštěstí nestalo, takže já vám můžu teďka s radostí oznámit, že vyjetí prvních metrolibusů nastane již v tomto tisíciletí, takže někteří se ho možná i dožijeme. Vám děkuji za pozornost. Děkujeme za skvělou prezentaci a rovnou se přesuneme asi na dotazy. Mě by zajímalo s tou stanicí Zličín, když ji plánujete, aby byla obsluhovaná pouze dvakrát denně, dávali jsem dobře pozor a ještě k tomu naznamení. Výborně si dává pozor. Děkuji. Tak jde mi o to, že vy jste říkal, že když se to děje někde na vesnicích, že lidé tam jsou zvyklí, ale myslíte si, že na Zličině si lidé zvyknou? Tak já bych začal původní jako prvotní otázkou. Myslíte si, že je Zličín město? No já. A to, jestli se zvyknou, to není můj problém. Mě by zajímalo, sám jste už nakousnul z dvoukolejnění a elektrizaci pražského Semmeringu, nebude tam pak metro v těch vašich Řepích zbytečné? Tak to v žádném případě. Já se vrátím, jestli se můžeme podívat o ten slide zpátky, tak asi nemůžeme. Tam je ten druhý bod, podpora venkova. Ano. Vy jste to odbyl tím Brnem, ale tak jako přiznejme si, podpora venkova, 12 vteřin do Řep, není tam jako nějaká spojitost? Když se podíváme na ty trolejbusy, jak se to testovalo? Metrolejbusy, já opravdu dbám na správnou opravdu terminologii. Ano, nás to učili ve škole, ano. Na hodinách dopravní teorie. Trolejbus a metrolejbus jsou dvě úplně odlišné věci. Já se omlouvám. Když se testovaly ty metrolejbusy, tak měli tenhle nátěr. Zůstane jim, nebo tam přijde takový ten slavistický? No tak to. Tak se zamyslete, no tak Praha a Zelená, co to má společného? Já vám napovím, nemá to nic společného. Ta červená je blíže, aspoň na současnému nátěru dopravního podniku.
Ale já, jelikož sebou propouštět zaměstnanci, tak potřebuji získat nějaké politické body taky. To znamená, že my plánujeme vlastně vzít ten nátěr toho červeno-bílého trolejbusu a když to tak řeknu, otočit ty barvy o 90 stupňů. To je náš cíl. Ideálně, děkuji. Ideálně tím způsobem, aby červené pruhy byly vždy tam, kde jsou kola toho trolejbusu. To je důležité. Já bych se chtěl zeptat, kde seženete tolik těch letišních autobusů? No tak víte, kolik je letiš, kolik je zbytečných letišť? Já dám příklad České Budějovice, víte, oni postaví letiště a nelítá jim tam ani jedno letadlo. No tak to je potom jasný, že ty autobusy prostě jsou a ty lidi je nepoužívají stejně. A poprosím s rozmyslem. Ano, dobrý den, Jaromír. Jaromír Nezaujatý, internetový deník z provozu.cz. Mě by a hlavně naše čtenáře by zajímalo, pane inženýre, víte, ono, ten váš nápad metrolejbusu je samozřejmě na první pohled velmi originální. Nicméně zkušený dopravní odborník se nemůže ubránit dojmu, že je to lehce podobné projektu podpovrchové tramvaje, která měla v Praze vzniknout původně na rozdíl od metra takzvaného ruského typu, že? Tedy naše čtenáře bude jistě zajímat geneze tohoto nápadu, tedy moje otázka zní, do jaké míry jste se inspirovali tímto projektem podpovrchové tramvaje při projektování tohoto nápadu. Děkuji. Já velice děkuji. Když budete chtít, rád poskytnu i osobní rozhovor vašemu deníku. Co se týče... Ano, velice rád, potom vám pošlu částku. Takže, co se týče té podporuchové tramvaje, na to už Praha zkrátka ztratila to prvenství, na to se teďka soustředí hlavně v Brně, a my se Brnem neinspirujeme samozřejmě, Brno je právě akorát to místo, kam budeme posílat ty metra, třeba tam s tím budou jezdit v těch dvou zastávkách, tam jedna souprava bude stačit bohatě, i půlka vagónu by stačila bohatě, že, na Brno. Já jsem studoval na dvou vysokých školách, jedna byla v zahraničí navíc, na Slovensku. Nevím, co máte proti našim bratrům. Zličín je takový příživník, víte? On těží ze své dobré polohy a má všechno, když si to vezmete. Něco i neprávem. On má velký autobusový terminál, který mimochodem není na Zličíně, ale v Třebonicích, to se málo ví. Taky má velké obchodní centrum, které ale není na Zličíně, ale je v Třebonicích. To se také málo ví. Potom je tam pár nějakých domků, to příliš neřešme. No a potom je tady ošemetná otázka ohledně nádraží. Zkrátka Zličín odmítá připustit jakoukoliv změnu toho svého současného názvu, ale to se schová v realizaci tohoto projektu. To znamená, dojde k té změně a Zličín bude mít opravdu jen to, co mu patří, takže nic. Já se zeptám jakožto zástupce Středočeského kraje, jestli je taky plánováno prodloužit metro trolejbusy za hranice Prahy například. Já nevím, jestli jste o tom slyšel, ale až se postaví metrolejbusová trasa D, tak 80 metrů ze stanice Depo Písnice se bude nacházet na území Středočeského kraje. Já myslím, že to je dostatečná obsluha vašeho území. Například... Další otázky a poprosím už opravdu. Tak aby jsme se zase posunuli dál, tak moc krát děkujeme za dotazy. A... Rádo se stavu. Tak.